Všem příznivcům vín, obzvlášť těch modrohorských, byla věnována poslední dubnová sobota ve Velkých Pavlovicích. Pátý ročník prestižní výstavy 30 vín modrých hor nabídl necelých 200 vzorků k ochutnání a chybět samozřejmě nesměla ani cimbálová muzika. Výstava je zaměřena na ty nejlepší vína z mikroregionu. Vlastně jsou to nejlepší vína z těchto pěti obcí, které jsou Bořetice, Němčičky, Rybice, Kobylí a Velké Pavlovice. A vlastně ta soutěž vznikla s tou filozofickou myšlenkou, že by se všechny tyhle obce měly utkat na jednom, řekněme, kolbišti. A právě toto vlastně proto vznikly 30 vín Modrých hor. A každá obec má rezervovaných nějakých 6 vín, takže karton vína. A vždycky těch, řekněme, 30 vín je rozděleno mezi ty obce. Na co jsou zaměřena ta vína? Jsou zaměřena samozřejmě, jsou to vína pouze z mikroregionu Modré hory. A jakým způsobem probíhá ta degustace vlastně před tím vyhodnocením? Samozřejmě to je ta asi nejnáročnější část, sám jsem si ji zúčastnil, takže vím, že na jednu komisi třeba připadalo i 50 nebo 45,5 vzorků. A vlastně to hodnotí, jako řekněme, pouze odborníci s tím, že mají degustační zkoušky druhé úrovně. Takže řekněme, hodnocení této soutěže na úrovni hodnocení těch nejlepších soutěží, jako je třeba Národní salon vín České republiky. Výstavu připravil Dobrovolný svazek obcí Modré hory ve spolupráci s VOC Modré hory. Tento svazek byl založený před 10 lety a v podstatě byl založený na podporu vinařství a vinařské turistiky. Myslím si, že za těch 10 let se prokázalo, že si získal popularitu a že tady ty akce jsou vždycky velmi pěkný. Navíc to zblížilo spoluobčany, vinaře a sportovce a prostě i ty hudebníky různý ze všech pěti obcí, které tvoří vlastně ten svazek obcí Modré hory. VOC Modré hory neboli vína originální certifikace bylo založeno z toho důvodu, že v České republice je takzvané zatřiďování germánského systému. VOC je vlastně takové románské, to znamená, že vůbec nezajímá to, tu klasifikaci, jestli je to pozdní sběr, výběr z rozu nebo výběr z bobulí, ale ba naopak je to dělána dominance na to terroir, kdo to vyrobil, kde byla ta vinice položena, jakým způsobem, jo. Takže jsou to vína pouze ze tří odrůd, Modrý Portugal, Frankovka, Svatovavřinecké a může se z toho vyrábět buď rozé, anebo červené vína. Jo, vlastně Velkopavlická podoblast, ve které se mikroregion Modré hory nalézá, je nejlepší nebo nejteplejší jako region v České republice a samozřejmě tím pádem nejlepší region na pěstování modrých odrůd révy vinné. Absolutním šampionem výstavy se stal Leoš Horák z Vrbice za Chardonnay 2017 v pozdním sběru. Hrozny jsou z Vrbice, je to poměrně mladý vinohrad, je to 6. sklizeň teprv, bylo vyrobený trošku takovou méně tradiční metodou. A v dřívější době by takový víno asi neuspělo, ale tady to bílé víno bylo rok na kvasnicích a zrálo v dubových, francouzských, barikových sudech. Je to takový dlouhověký víno, který vydrží i na archivaci a on se vyvíjí vlastně zákazník i degustátoři. V dřívějších dobách před pár lety se kladl důraz spíš na ty primární aromata a tady ty vína jakoby takový komplikovanější naležení se dělají až posledních asi 10 let a my touto cestou taky razíme, ale na šampiona jsme to netypovali. Velký potlesk! Perfektní, jen koštovat, kluci. Jdeme koštovat. Mně se to líbí, protože je tady taky cimbálka, myslím si, že je tady dobrá společnost a už máme asi 10. vzorek a chutnáme.